Jsme zpět na utkání VSM ligy mezi domácími Střelby Prostějov a hostujícím Slovanem Ústí nad Labem. Vedle sebe mám trenéra hostí, pana Miroslava Macha, takže se ještě před zápasem, protože tohle máme před zápasem natočené, se ho zeptáme na to, s jakým týmem přijeli hosté, to znamená, jestli jste v plné síle. Tak nám se konečně uzdravili beci, takže přijeli jsme skoro komplet, akorát nám chybí Sobotka a Gengel, protože ty teď dostali vyšší test, když jsme hráli doma s Benátkama, takže nemůžou nastoupit, jinak jsme přijeli komplet. Zajímavostí určitě je, že při letošních střetech těchto dvou soupeřů vyhrávají zatím vždycky hosté. A tak bych se chtěl zeptat, jestli Ústí přijelo pro 3 body a nebo bere jakýkoliv bodový zisk. Tak pro nás, než jak jsme v takovéhle situaci, je pro nás každý bod zvenku zlatý a že to vždycky vychází, že vyhrávají hosté. To je hokej, no. Tak a jedno z hesel prostějovského hokeje je, že vítejte v prostějovském pekle, takže na jejich domácí ploše, co bude na Prostějov podle vás platit? Tak my jsme sem přijeli hrát dobře odzadu, čekat na chyby Prostějova, zkusit z bejku dát nějaký gól, odvesit nějaký body. Děkujeme, hodně štěstí a dívejte se na hokej. No a teď máme vedle sebe trenéra domácího týmu, domácích prostějovských Jestřábů, kam pana Kamila přece chtěla. Takže se ho zeptáme na to, v jakém rozpoložení je tým, který před několika týdny, respektive několika ještě dny, měl trošku problémy s Marotkou, takže jak to vypadá teď aktuálně? No tak tým má problémy s Marotkou ještě pořád, nejsme v kompletních sestavě, naštěstí nám vypomohli týmy z druhých lig, dneska máme k dispozici dva hráče z Poruby, jednoho z Hodonína, jedné z Pardubic, takže určitě nehrajeme v kompletní sestavě naši, nehledě k tomu, že v minulém zápase jsme přišli o Jirku Vokurku, takže ta sestava je pořád poskládaná, takže víceméně hrajou všichni, kteří se na utkání dostaví a kteří jsou momentálně k dispozici. Taky bych se chtěl zeptat na to, že ve vzájemných utkáních s Ústí zatím vyhrávali ve všech třech hosté, byť velmi těsně, takže dneska prostě za 3 body, zlomíte to? Tak samozřejmě bychom si to přáli, ale tady v této soutěži letos je každý utkání nesmírně těžký, ty zápasy jsou vyrovnaný a i výsledky jsou s tím, tak jak jste říkal sám, byly vyrovnaný a my uděláme všechno pro to, abychom pokračovali v nějaké sérii, kterou teď máme a budeme chtít v každém případě nějaký bod urvat. Dobře, no a vy se trošku vezete na vítězné vlně, naproti té Marotce byla tam nějaká prohra, ale poslední týdny se vám docela daří, takže v čem je ta síla týmu aktuálně? Tak já si myslím, že mužstvo se svým způsobem stabilizovalo, že si hráči na sebe navykli, že to chvíličku času potřebovalo a že zaprvé nám výborně chytá brankář, trošku jsme stabilizovali obranu a útočníci se začínají víc prosazovat a to všechno dohromady potom přináší to, že se dělají body a hlavně to mužstvo má obrovský charakter a i ve stavu 2-0, 3-0 jsme otočili zápasy, to nebalí a bojuje, takže já si myslím, že i toto přináší ovoce. Tak a proti vám nestojí Ústí nad Labem, takže se chci zeptat, jak není, jaká je taktika domácího Prostějova do tohoto utkání? Tak taktika na Ústí je lavinovitě útočit a pavoukovitě bránit. Velmi jednoduché a snad to bude fungovat, takže se s námi dívejte, jak to všechno dopadne. Takže dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás tady s kolegou Radimem Nemelou.
na utkání VSM ligy 49. kola mezi domácími prostějovskými Jestřáby a hostujícím Slovanem Ústí nad Labem. Jak to dneska vidíme? No tak mírným favoritem pro zápasy Prostějov, který se nachází v tabulce na 6. pozici a bojuje o přímý postup do čtvrtfinále, zatímco Ústí se nachází na 9. příčce a bojuje pro změnu o postup ve předkola playoff. Takže sice prostě mírným favoritem, ale určitě s Slovan Ústí nad Labem bude plně nepříjemný soupeř, protože všechny žádné zápasy nedoskončily pouze rozdílem jednoho gólu. A co víc, rozdělčili rozdílem jednoho gólu, ale... Čas 4.46, Frank Polský, střela na číslo 62, tenkrát Petr asistence na číslo 43, Karel Antoní, stav utkání 2-1.
27, branku domácích čelá číslo 83, Zachar David. Asistence hrá číslo 37, letí na Marek a hrá číslo 3, Kolář Daniel. Stav utkání 1-1. Pojďme si společně připomenout střelce ty vyhrávací branky. David! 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 Děkujeme. Thank you.
se podívat vždycky na ostatní vůči sobě, ale tam to musí sloužit. Já se dělám. Chce to pro mě ND jedná, víš? Ne, to budeš ještě dva věš. Na to se, vole, game. To jsi mě nezavolal, já mám buchu toto. Aha, já jsem nevěděl. Je totiž, musíš sledovat tam. No počkej, já se podívám. Jasně, až tě dají do záběru. No. Tak musíš. Protože jsi špavé, vidíš to? Vůbec nepomáhá. Vůbec nepomáhá. Vůbec nepozoruju, že by to něco dělal. Ale dáš hlídu. Já to mám nachystaný, vole, rozhovorení do pochodu, aby měli... To je jakýsi milimetry. To je zaostrovat. To není zlova, to je zlova, kde je to? Tady. No, na ten poličku. Teď se mi to zazebrovalo, takhle.
takhle, ne, te, je to moc. Je moc. Teď musíme volat, ale ještě za to osvoj. Auto. Pro mě je to teď moc. Dělá, kurva, to neposlouchá vůbec. Dobře, ale... No, to tady nemůže být. Upozorňuji diváky, aby pozorně sledovali hru a předeští tady případným zraněním. Děkujeme. Čas 22:02, byl čímáš dostří, číslo 22, proškladit je vyvinutý hákování. Špatná nahrávka, zpět na Tomáše Protivného, takže Tomáš Protivný bude muset vzít puk a znovu zkusit založit nějakou pohlednou akci, která by vedla k vyrovnání. Přihrávka rukou. Skoro 2-2.
Ale zajímavá věc je, že pokud se podíváme na vzájemné utkání obou soupeřů, tak jak jsme už říkali, tak vyhráli po každé hosté. Každopádně v prvních třetinách padl maximálně jeden gol. Byly to třetiny velmi chudé na přesné trefy, ale dneska jsme v první třetině viděli tři a teď to asi nebyla úplně správná volba od Dana Koláře. Hledal na teď Zachara před brankou, ale trefil pouze jeho brusle, takže ten zatím druhý gól přidal. A teď Zachar nepřesně přihrál na obránce a už se porozumíme. No a tu už nám zbývá z přesilovky, je třeba pouhých 15 vteřin. A vypadá to, že už s ní nic zásadního nebude. Znovu špatná rozehrávka je po přesilovce. A hosté, Petr tenkrát. Udělal si místo, vystřelil, ale horčička celkem v pořádku. Možná se na řekněme menší divácké návštěvě projevilo to, že je opravdu šední den. Samozřejmě hotel je slyšet, tak to má být. Ten to má znovu za jedna, ale možná se čekalo trošku víc diváků. Z našeho komentátorského stanoviště je těžko soudit, kolik vlastně na stadionu lidí je, protože vidíme jenom jednu tribunu, ale myslím si, že návštěva není na poměry prostě úplně podprůměrná. Bude tady tak k těm 13-14 stovkám lidí. Uvidíme, jestli se dočkáme od pořadatelů oficiálního hlášení, protože to je tady velice nepravidelné. A nikdy nevíme, jestli nám vlastně bude řečeno, kolik lidí na stadionu je. Dobře, tak uvidíme, jestli nám to pořadatelé oznámí v průběhu zřejmě třetí třetiny. Ono samozřejmě svou roli hraje i to, že je opravdu všední den, je pondělí začátek týdne. A už jsme o tom mluvili, že to není až tak atraktivní soupeř jako někdo z nejvyšších pater tabulky a nebo nějaké derby vys Přerov nebo někdo takový, takže Čuřík se pokouší, přijíždí mezi kruhy a musí vyhledat. Šikovně Martin Novák, ale pálí mimo. Sklízí potles zasloužený. Nahození Pavla Mojžíše nebylo úplně velký problém pro Soukupa. Mimochodem, máme pro vás i výsledky průběžné z ostatních stadionů, pojďme si říct. Počkejme ještě na tuhle šanci. A je tu další faul. Ještě je ponechaná výhoda, takže Hortička spěchá na střídačku, ale už to nestihne, musí se opět zpět. Takže, jak jsem říkal, velmi zajímavé průběžné výsledky z několika stadionů, pojďme si říct. Výsledky prvních tří týmů tabulky, kdy Kladno doma právě s Přerovem po třetině prohrává 0-1 a to je samozřejmě velké překvapení. Je to překvapení, každopádně Přerov umí hrát s těmito týmy. Letos porazil Slavii, pokud se nepletu, v minulém kole zvládl přehrát taktéž po České Budějovice, takže na Přerov si opravdu týmy ze špičky musí dávat pozor. Tak počkejme na šanci Prostěva, který rozehrál svůj zámek v útočném pásmu. Trpina. Kupná rána. Soukup na místě. A znovu on. No a pokud ve střední pásmu, respektive poté až Horčičkovi. A další zajímavý průběžný výsledek byl ten, že ani druhé České Budějovice zatím nevedou, ale tam byl v Mostě průběžný stav 2-2. No a ani třetí tým tabulky to nemá jednoduché, Jihlava Třebíči 1-1. Takže uvidíme, jak to bude dál, zase vám podáme nějaké zprávy. Další velká šance, respektive další střela, kdy si protivník sjížděl až jako obránce až ke kruhům, ale neprostřelil jednoho ze strážců před ním. Tam byl protivný.
Ložíš to zkoušel na teč Ilešovi, ale ten puk netrafil. Další rána po hlavu Ježíše končí v hloučku před brankou, který vyhazuje puk ven. Tak a Mojžíš se vrací zpátky za vlastní bránu, aby rozehrál a zkusil ještě něco v přesilové hře. Druhé přesilové hře v těch 8 minutách druhé třetiny. Šance opět nechybí, ale góly zatím ano, to se chtěl v té straně. Se dostal do velmi dobré šance Martinovák, ale byl zablokován na poslední chvíli, takže nevystřelil. A tohle vypadá na postavení mimo hru, nepíská se. Prostě ještě budou muset opustit pásmo. Na druhé straně David Merta zkoušel ohrozit prostějovskou bránu, ale nemířil přesně. Petr Seidler po pravé straně prošel až do nebezpečné blízkosti Soukupovi, ale byl poměrně z úhlu, takže zakončení už nebylo tak, jak by on sám si představoval. Tak ty jsi zahrál stadion? Ano. Diváci trochu reklamovali, že by asi chtěli vyloučení za poslání puku skoro někam do střechy, každopádně hráč Hustě byl mimo vlastní pásmo, takže toto se opravdu dvě minuty dát nemohli. Jedině, že bychom vymysleli nějaké čistě prostějovské hokejové pravidlo, které by to umožňovalo, to bylo asi velmi zajímavé, ale tam platí jasné pravidlo, že to musí být samozřejmě jenom z obraného pásma a ještě to nesmí být do prostoru střídače, aby došlo k vyloučení. Tam je Zachar teď zkoušel tu akci Venkrbce, ale Soukup zapal svou opačku, bez měl problém. Venkrbec po vůli zase prodal svoje parametry fyzické, prošel vlastně přes dva hráče a nachystal to Zacharovi. A jeho rána ovšem neměla moc šancí na to, aby ho zvolnila Ústeckou síť. A teď chyba, velká chyba. Ovšem, tam se Ústečí vůbec nedohodli. Ajajaj. Taková série nedůrazu na obou stranách. Teď by Lukáš nějak potřeboval Venkrbcovi ruce, aby zvládl na ten puk dosáhnout. Tak a ještě nějaký motor na neinkrbovaných místech, aby to zvládl. Bylo to těžký. Dobrá rána Lukáše Krejčíka na vyrážečku Soukupa. Krejčík dál pokračuje. No, Marek Drťan neskoušel špatně, Soukup neviděl vůbec nic, každopádně bylo před ním tak plno, že se k němu puk asi ani nedostal. Tak, to bylo prostřelíme a bude gol nebo ne, bylo tam spoustu těl a spoustu hráčů, ale výborně názoval. Kuba Jileš se snažil ještě dostat poza brány před ní, ale to se nepovedlo. A Petr tenkrát objíždí prostějovskou bránu. Jeho zkušenosti se snaží prodat střížící dokonce na střed. No a píská se postavení ústeckého útočníka. Území, kam může, kde může operovat jenom Lukáš Hortička a nikdo jiný. Bavili jsme se o prostějovském kotli fanoušků. A protože o tobě vím, že do něho taky patříš a často se jeho součástí, tak jsem tě chtěl poprosit, jaké jsou novinky. Co se děje a neděje v kotli. Pojď to takovému divákovi, který zrovna teď aktuálně sleduje náš přenos. Pojďme vysvětlit, jak to vlastně u vás je. No, právě jako zajímavostí je, že o přestávce fanoušci zkoušeli dva nové chorály, které
už, myslím, dokonce i zazněli, minimálně jeden zazněl teď v druhé třetině. A právě jde o to, že se organizační skupina fanoušku rozhodla trošku obměnit ten repertoár toho, co se zpívá. Chtěli to trochu oživit, aby to lidi nadále bavilo. Dnes byly zařazeny dva nové a chystají se další. Většina z nich ale asi bude, co jsem domyšlel, až po sezóně, z které už moc nezbývá. No takže se máte na co těšit, z toho hlediska jsou tu novoty. Čuřík rozehrává. Kluši přebrusli svého strážce a daří se mu to. Dostal se až k ohrožení soukupovy brány, ale už byl z úhlu, takže Petr nebyl nebezpečný. Znovu ukutu za bránou. Znovu zkouší vyjet. A tentokrát už ztrácí. Což se domácím fanouškům nelíbí. Rádi by viděli zvýženou pravici hlavního rozhodčího, ale to nepřišlo. Já myslím, že faul ani nešlo, Čuřík tam byl asi trochu osekávaný, ale takový základku vidíme během zápasu 100, takže tak. Tady se asi přes opravdovňovat nemohlo. No v druhé třetině Lukáš Horčička moc práce neměl. Zatím ne, převážně jsme v tlaku prostě obští, což asi bylo taky díky těm dvěma přesilovkám, které dostali do pohybu. Ústečí se možná taky kvůli tomu, že musí bránit trošku ještě z tuhly, tak uvidíme, jestli Haná se té všeho využijí. Teď na ledě. Lajna z druholigové podoby doplněna o Vojtěcha Augustina z České Sparty. Dužení jinak vystihl, rozehrál, zkouší to sám, ale neúspěšně. Každopádně i tahle čtvrtá, řekněme i nová formace Prostějova asi vůbec nevede špatně. Jejich pohyb je poměrně dobrý a teď počkáme, protože přijde možná další šance protivní. Zkouší ještě hledat spoluhráče, ale to už se mu nepovede. Další zákrok na hranici pravidel, ale znovu od rozhodčího puštěný. Když šikovně se dokázal protlačit Lukáš Luňák, ještě pokračuje v reakci Vengrbec. Zachar, krásně, David Zachar! Který se teda představuje ve samozřejmě velkém stylu. A ve svém první zápase dává druhý gol. Fantasticky ho našli spoluhráči, krásná akce, na kterou vůbec jste nedokázali jakkoliv odpovědět. No a sice bez pohybu David Zachar, ale přesto hned první a krásně trefil a vypadá to, že to bude jeho večer. No. Poděkovat samozřejmě musí svým spoluhráčům. Matouš Vengrbec a Lukáš Luňák jsou spolu hodně sehraní. A už spolu působili v sezóně někde prostě opustovali z druhé ligy. A v průběhu letošní sezóny nastupoval Michal Dragon, ten ale nyní hraje za pražskou Spartu. Takže se třetí spoluhráč v Lani této dvojice trochu střídá. V minulém zápase to byl Luděk Kuncek, který ve svých 18 letech zvládl střelit svůj první gol ve VSM lize. A zajímavost je, že tenhle hráč vlastně ani neměl zkušenosti třeba s juniorskou extraligou. On hrál normální druhou nejvyšší soutěž, která prostě standardně je. Takže i vlastně takového mladého kluka zvládla tato dvojice strhnout. Výkonu, já jsem v tom měsících byl a musím říct, že i Luděk Kuncek s nimi opravdu nehrál špatně. No takže je vidět, že zásahy do prostějovské sestavy jim moc nerozhodí, že i noví hráči a nové tváře, ať už z poruby, jak jsme říkali před zápasem, tak i
odchovanec Zachar se opět dostali do fungujícího týmu a to je možná právě to, co ten Prostějov a prostějovský tým žene nahoru tabulkou v poslední době. Každopádně Winterbec, krásná nahrávka, zasloužená asistence, Zachar, gol, má 6 minut před koncem druhé třetiny, je vyrovnáno 2-2. A pokud se nemýlím, tak jestli Matouš Winterbec zvládne dnes přidat, ještě jeden kanadský bod, tak to, že nemychlo Dragona, což aktuálně nejbrutnější stav ještě bude znamenat. Přesně tak to je. Matouš Winterbec měl před tímto utkáním 15 gólů a 15 asistencí, hezky vyrovnanou bilanci, to znamená 30 kanadských bodů. Michal Dragon má na svých kontě 32 za 11 gólů a 21 přihrávek. Takže Matouš si připsal 31. kanadský bod a kdyby zvládl ještě jeden, tak opravdu se dotáhne na zatím nejproduktivnějšího jestřába této sezóny. Teď ale vidíme přesunku Ústí nad Labem. Trest se odsedí kapitán domácích pohovalo Ježíš. A na co se bude musím rádit. Pavel Mojžíš zatáhl za záchrannou brzdu, protože hostující hráči se přes něho dostávali po levé straně, takže si pomohl faulem. A to teď bude chvíli pikat. Vyzkoušel z boku Soukupovu pozornost, ten vyrazil k Drdinovi, ale jeho střela nebyla moc nebezpečná. Pěkný zákrok. Podání Patrika Husáka, který si počkal na správném místě, ve správnou chvíli. Opět velice šikovně Matouš Winterbec, který hledal Krejčíka, ale to se nepovedlo. V konce přesilové hry hostí už nám zbývá jenom 30 vteřin a vypadá to, že ohrožení branky došlo spíš na druhé straně a veze se další. A Lukáš Krejčík ani na dvakrát nezval, pořádně poslal punkt, to se kopá, hra se vyrotáč. A domácí hráči získávají nebo se jim zaslává velkého potlesku svých fandů, protože tohle oslabení opravdu se jim povedlo parádně, chytil možná ten gol ve čtyřech, který si fanoušci psal. A Pavel Mojžíš už je na ledě a hráči jsou kompletní a tohle zvládli bez úvahy. Skoda Martin Novák získal puk, ale přesně přihrával Kubovi Čuříkovi. A přesto pásmo domácí udrželi jak do téhle chvíle. Nebude to zakázané uvolnění, hrajeme dál. A obránce padá, takže velká šance pro Prostějov. Jakub Čuřík, který snad hrál v Winterbece. Teď jsme o tom mluvili, že Matouš Winterbec si může připsat další 14 bod, ale se mu to povedlo. Škoda. No a přesovku se hraje Prostějov. Patrik Husák ukončil se po poslední výhodu a uvidíme, kdo by na to opačně přijel domácí. Čas 37.22, Bílčan hráč Hostí, čísla 82, Holomek Ondřej, 2 minuty, odražení. No, Marek Drtina se mu postavil na červené čáře a Ondřej Holomek fauloval, takže už třetí přesilovka, přesilová hra domácí, kteří opravdu dominují v druhé části hry. Krásně. Podávce hraje před brankou Soukupa.
To brankou ordinuje Kuba Jileš, ale zatím se k němu puk nedostal. Patrik Husák to zkusil, ale puk přijel moc dozadu a Jileš teď fauloval a počera šel, se srovná. Velká škoda samozřejmě Kuba Jileš ve snaze vypíchnout protihráči puk. Tak bohužel došlo k faulu. Takže Jakub Jileš si připisuje dvě trestné minuty a budeme pokračovat ve čtyři. Takže dvě minuty před koncem, 2:12 před koncem druhé třetiny druhého dějství, tak se bude hrát 4-4, uvidíme, komu to bude vyhovovat, ale já osobně si myslím, že domácí. No, zvlášť, když se podívám, s čím přišli na les, protože Martin Novák a David Zachar, to jsou oba dva hodně brusliví útočníci a teď to potvrzuje Novák, který se vydává do útoku. Domácí fanoušky a taky samotného Martina Nováka, který to nebyl Martin Novák. To byl ještě David Zachar, který se snažil protáhnout mezi dvěma protihráči, ale nepovedlo se mu to, ale teď slyšíme pískot z tribun. Vypadalo to, že rozhodčí se trošku možná bojí vylučovat, aby to bylo, že to až tak jako hrubý zákrok neviděl. Ona se ta hra teď trochu přihodstila na obou stranách, takže myslím si, že když to v konečném součtu se na to podíváme, tak to asi bylo vyrovnané ty zákroky na obou stranách. Souhlasím. No, máme tady poslední minutu druhé třetiny, která byla prostějovská jednoznačně. Asi by tomu slyšel ještě vedoucí gol, ale už hrají hosté v plném počtu. Lukáš Kryček si říká ještě o puk poslední 12 vteřin. Patrik Kostel to zkusil sám, byl z pozebranky, ale sok zvládl betonem. Tentokrát se asi mohl rozhodnout jinak. Lukáš Kryček byl připravený na ty kruhy. Každopádně prostějovský tým si užívá potlesk za to, co předal druhé třetině a musím říct, že zasloužený, protože jasně nominovali a to jim přineslo i vyrovnávací branku z hole Davida Zachara. Určitě a my se můžeme jen těšit na třetí část hry a rozuzlení tohohle dramatu, protože po dvou třetinách máme stav 2-2, takže je před námi druhá pauza. Opět máte k dispozici 15 minut na to, abyste si oddechli od oké a pokud jste fanoušci Prostějova, tak také samozřejmě od nervů. No a za tu čtvrt hodinku se na vás zase těším. Dnes po třetí vás vítáme na zimním stadionu v Prostějově, kde se odehrává zápas prvoligový VSM ligy a mezi domácími Jestřáby a hostujícím Slovanem Ústí nad Labem. A po dvou třetinách je stav 2-2. Obraz hry je poměrně jednoznačný, domácí mají jednoduše na vrch. Druhá třetina byla rozhodně v domácí režii. Mohli z toho hráci vytěžit víc než jednu branku, ale prostřelili právě jednu. Byl to opět David Zachar, který vyrovnával i na první třetině a jeho premiéra v první lize opravdu z výše snů. No, David Zachar opravdu prožívá velký večer. V první třetině dal gól a v druhé třetině se trefil a nikdo by se asi na tomhle zimním stadionu nezlobil, kdyby se mu to povedlo i třetí a hat-trick by pomohl k tomu, aby prostějovští Jestřáby získali všechny tři body. Zlobila by se možná pět z pětice jestřebských fanoušků v sektoru, kteří v první neváhali teda
vyjet přes 350 km podpoří svůj tým, za to se zaslouží určitě nějaký respekt. No, opravdu skalní, tak jak zpravím právní slova smyslu. A možná bychom se mohli podívat ještě na tabulku, my jsme moc nezmínili, jak to je v tabulce, říkali jsme a mluvili jsme o tom, že oba týmy mají o co hrát, když 4 kola před koncem, tohle 49. kolo. O něco hrají, prostě ovští na 6. místě hrají o to, za prvé, aby zkusili dohrát Přerov pátý, a za druhé, aby si zajistili postup, přímý postup do playoff. No a i hosté mají ještě o co hrát, docela zásadně, protože jejich 9. místo je neopravněné ke klidu, ale naopak tomu, aby se měli na pozoru a přidali nějaký ten bod třeba i tady, z prostějovského zimního stadionu, aby mohli opravdu dohrávat základní část první ligy relativně v klidu. Motivace obrovosti mohlo být taky výsledek 11. Třebíče, která aktuálně vedla při druhé přestávce v derby nad Jihlavou 2-1. Což je opravdu překvapení, mimochodem překvapení nekončí jen Jihlavou, protože Přerov i po druhé třetině vede na Kladně 2-1. Takže tam se čeká další překvapení, nebo respektive nečeká, ale velmi zajímavý výsledek pro Přerov, který v sobotu zavítá právě se. Tak na ledě nám zatím uběhla první minuta, třetí třetiny. Žádnou ošemetnou situaci jsme zatím neviděli. Kryčíka, který ale nestihne dobruslit puk dřív než Ústečný, ale přesto Kryčík se znovu k němu dostává. Rudl. A ostatně se ostatizují. Luboš Horčička pro jistotu pohlídal puk před dojíždějícím hráčem Ústí. I když ho tam křižoval Tomáš Protivný, tak nechtěl riskovat žádné nebezpečí. A bude tedy boli po jeho levici, pravici. Mimochodem, Lukáš Horčička to neměl druhé třetině vůbec jednoduché, protože opravdu těch pokusů, které prošly, až k němu nebylo moc. Takže tak trošku lidově řekněme mrzel, ale teď má... To je asi to nejhorší, co se mohlo pro domácí stát. Ústí na začátku druhé třetiny dává gol prakticky z ničeho. Zrovna jsem chtěl říct, že Luboš Horčička si nechal slyšet, že tyto zápasy vůbec nemá rád, že je radši, když je pořád v zápřehu, což se splnilo například v sobotu, kdy na něj hráči v tobě vyslali pomalu 45 střel. No a tohle snad ani střela nebyla, respektive byla, ale vůbec ji nemohlo vidět. Hned po buli se protlačila dvojice hostů přes své strážce a David Tůma tak nějak v pádu backendem na poslední chvíli zvedl puk na bránu a Horčičkovi to propadlo, myslím, že pod rukou a je z toho gol na 3-2 a hosté dnes už po třetí vedou, takže uvidíme, jestli i po třetí se prošťovští zmůžou na to, aby znovu vyrovnali krok. Další práce pro Luboše Horčičku. Myslím, že to byl Brož, kdo testoval jeho pozornost. Máš pravdu. Byl to Vladimír Brož, který si trošku vybrusil blíž bráně z modré čáry a pokoušel se překvapit Horčičku, ale ten dobře viděl, takže
nebyl to pro něho žádný velký problém. Hosté teď jsou polití živou vodou, pospíš tím třetím golem. No i se nevěděl, jestli proběhlo druhé přestávce v kabině Slovanu nějaký vítr, protože opravdu jste štívili hodně pod tlakem v prostředním dějství. To asi ano, asi tam byla docela bouřivo. Je hra přerušená, protože jeden z ústeckých hráčů zůstal ležel v rohu, v tu situaci jsem neviděl, takže nevím, co se stalo. A já také nemusím se přiznat. A byl to po zájemném souboji uhrazení. No a soudě podle toho, jak ústecký hráč dostává na střídačku, možná bude nějaký problém s nohou. Tak. Je to levá noha. A Martin Čurda. Centr druhého útoku. Ty bude muset odpočinout, uvidíme jestli na pár minut, jestli se nám ještě vrátí do hry, anebo pro něho zápas skončil. Ovšem připojeno na střílečku nevypadá moc dobře. Tady jste možná doktoři a teď se radí, co s tím vlastně dál. Padá to na koleno. Další velká šance hostí, kteří teď opravdu... Milan Janák se dostal na dostřel, přetrusil své strážce a dostal se do další velmi slibné příležitosti, ale... A pozor, teď protiútem na druhé straně, Kuba Jileš. Další záklop na hranici, pravidel a znovu puštěný. Ale Čurík šikovně. Šikovně, prošel přes... obránce, ale už byl z úhlu a neměl čas vymyslet nějaké pestré zakončení. No a skupinka ústeckých fanoušků vyvolala teď jméno Jakuba Soukupa a on jim zamával, i když jsou oni přestali stadion, takže... Trošku se divím, že je vůbec slyšel, protože prostě Ostrovský Kotel o sebe taky dává hodně znát. Takže... Asi už to má v tobě, ono. Výkon ústeckého golmana zaslouží dneska pochvalu. Ale budeme se to snažit ještě určitě jako prostě hoští je střáby změnit. Ještě trošku zrychlí, přidání během minuty a půl se dostává prakticky, otočili celý formace a opět je na ledě útok Kuby Jileše. Škoda, že teď nebyla přihrávka na Jileše přesnější. A teď už Krejčík jednoznačně faulovaný a prostě si zahraje další přeslovku. Tak to je sice ty předchozí zákroky dali prominout v úzovkách, tak tenhle určitě ne. A myslím, že Petr tenkrát si půjde odpočinout. No tak. Takže Petr tenkrát oslabuje svůj tým. 45-32, bylo už 46. minuta, přesně v polovině a
Prostějov bude hrát přesilovku. Ve druhé třetině si to vyzkoušel na třikrát, nebyl z toho žádný gol. Ale slibné příležitosti určitě ano, takže uvidíme, jestli to tentokrát musí dotáhnout až do závěru. Teď to vypadá trošku, že Ústečí bude hrát ve dvou. Byla jasná zdržovací taktika, protože nemohli vystřídat a protože se hraje v obranném pásmu, tak to udělali velmi pikaně hosté. Takže nabrali aspoň trošku síly na to, aby zvládli aspoň první část oslabení. Patrik Bosák poslal takovou trochu krkovou přihrávku na Pavla Mojžíše a ačkoliv se to divákům nelíbí, tak je pískán offside, který byl možná trochu sporný, ale puk se minimálně části za modrou čáru určitě dostal. To byl velký špek. Velký špek, který Patrik Husa adresoval svému parťákovi z obrané dvojice. A neřešitelná situace. Patrik Moskal, dobrá individuální akce, ale Soukup si zvládl poradit a už s ním vyhazuje. Teď by bylo asi důležitější spíše se dostat do pásma a rozehrát tam nějakou útočnou kombinaci, přesilovkovou. Ale přesto, pochvalme Martina Nováka. Ani Luňák nezvládl vybojovat pásmo pro Jestřáby. Zkusil přejít ze 4 a to byla velká přesila na něj. No tak jestli jsme mluvili o tom, že první tři přesilovky ve druhé třetině zvládl prostě ho poměrně výborně a chyba tomu jenom gól, tak i tomu chybí prakticky všechno. Nejsem schopný se dostat přes tu lineu čtyřech ústeckých hráčů, která stojí na modré a brání. Až teď možná Krejčík. Dobrý pokus protivného, ale Soukup měl přes svou dálnici a nebyl to pro ně problém. Tak, byl tam opět důraz před bránou. Někdo doby stínil Soukupovi, takže opět z toho nic není. Dokonce přesilové hry zbývá už jenom povík ve 23 vteřin. Nachází před bránou. Hodně hezká akce, ale než nahlas Krejčík Jileš. Ale Lukáš Krejčík v pádu nezvládl překonat Soukupa. A opět zákrok na hranici pravidel, ale tentokrát správně no, odpískáno. Takže nakonec z té přesilové hry opravdu jedna šance přišla. Teď ústecký hráč spadl jednoznačně sám, tady se spadl ani dožívat nemohl. Takový pohled. Byl nepouhřel od jedné z reklam na ledě, ale určitě ne od domácího hráče. Rychlý Čuřík je u puku. Další rána na Soukupa, ty opět začínají přibývat postupem času, ale vyložená šance a hlavně stížený třetí vyrovnávací gól, na který už by byl docela čas, tak pořád chybí. Teď pozor. Jaroslav Rubík, nejnebezpečnější hráč a
prokázal svou pověst, tohle bylo neuvěřitelně vymetané. Fantastická rána, takže Jaroslav Roubík přidává další kanadský bod do své bohaté sbírky 68 bodů. Unik sám, možná malo počkat na situaci 2-1, ale viděl, že se to otevřelo, takže jel a přes tou ranou do vzdálenější šibenice. Já myslím, že pokud máte takovou šikovnost v rukách jako Jaroslav Roubík, tak se nemusíte vůbec bát vzít odpovědnost v takové situaci na sebe. Tohle byla milimetrová rána. Čas 48.18. No a to už prostě s těmi nadějemi nevypadá úplně růžově. No, zbývá jen necelých 12 minut. Což není pro Jestřáby nepřekonatelné. Už zmiňoval zápas na Slavii, kde vyrovnali přípravkovou ztrátu během 3 minut. Chtěl by to nějaký impuls, myslíme tím nějakou povedenou akci, anebo samozřejmě kontaktní gol. No a teď těch pět fanoušků hostí je slyšet, protože všichni ostatní jsou trošku zase šokovaní. A dvoubrankovým mankem asi po druhé přestávce nikdo moc nečekal. A hodně smutný z toho musí být vůbec Hortička asi. No, pro golman to není lehký zápas, když na něj jde pár střel za hodně dlouhou dobu a obzvlášť, když to jsou rány, jako třeba z hole Roubíka, nebo při druhém golu, který dal Chalula, protože to byly opravdu nechytatelné dělovky. Připomeňme, že Hortička měla před tímhle zápasem průměr 2,64 gólů na zápas obdržených a úspěšnost přes 92%, což je exkluzivní číslo pro gólmana. Ale dneska si ho určitě pohorší. Jelež to zkusil do tří, ale neuspěl. Přesto prostě ovšem mají dále put. Ale sami se dostali z útočného pásma, takže další pokus podniknou. Který v pádu na blížší tyč snižuje na 3-4. Hodně nenápadná akce. Krejčík poza brány dokázal se vytočit do backendu a dokázal posunout puk před bránu. No a je z toho snížení, to kýžené snížení, o kterém jsme před chvíli mluvili. Akce opravdu nenápadná. Ono to vypadalo, že Hanáci chtějí si podržet puk a vystřílet v útočném pásmu. Každopádně Krejčík perfektně zaskočil všechny. Kromě Jakuba Šlaháře, který byl připravený na zakončení. Bylo to určitě tak trochu naslepo, ale bylo to opravdu přesně na hokejku. A tady Soukup neměl žádnou šanci, neměl vůbec možnost zasáhnout. Takže Jakub Šlahář. Takže Jakub Šlahář zarovnává svůj počet kanadských bodů v sezóně na 20. Je to jeho 9. gól a přidal k němu 11 asistencí. Děkujeme. Jakub Šlahář stejně jako jeho jmenovec Čuřík se spíš začíná prosazovat až v té druhé části sezóny. Kuba Čuřík vlastně těch bodů moc nesbíral v první čtvrtině, kdy měl stát jenom do 12. kola 3 asistence a svůj první gól dal až v derby v Přerově. Takže v polovině třetí třetiny je to 3-4 a opět mají domácí o co hrát. Tohle je přesně ten impuls, o kterém jsme mluvili. No,
hodně zvláštní faul, je pravda, David Zachar atakoval ústavského hráče bez puku. Snažil se ho otlačit, aby udělal místo svému spoluhráči, ale přehnal to a je to nedovolené bránění. Rozhodčí vyhledal, že tu akci pořádně ani neviděl a pískl, až když viděl ústeckého hráče na ledě, ale foul to zřejmě nebyl. To je pravda, možná spíš viděl reklamaci kompletně celé ústecké střídačky. No, každopádně za tenhle faul asi i Zachar žádnou Kamila přece chtěl při domácích nedostat. Ústecký teď odpískaný offside, ale myslím si, že tohle bylo v rámci pravidel, že puk byl na modré. Taky to reklamují a říkají, že to tak opravdu bylo. Ale to už nezmění. Takže ústecká přesilovka. V polovině třetí třetiny. Matouš Vekroves teď vysvěl rozehrávku Ústí. Uvidíme, co vymyslí. No, hledal Lukáš Luňáka, který byl dle názoru rozhodčího faulován. Takže jsme hráli 4-4. Je pravda, že i když kdyby nebyl faulován, tak by to asi gol nebyl, protože Matouš Vekroves mu posílal takovou žabičku, která už nespadla tam, kde měla. Takže se k puku vůbec nedostal. No nicméně. I hosté teď budou hrát ve čtyřech, protože Ondřej Smetana už sedí na trestné lavici a je to 4-4. Autor třetí branky Jakub Šlahev teď dobře vyhoval puk pro své barvy a jestli by mohl začít ze svého pásma a zakládat další útok. Teď ovšem Kuba Šlahař přenechával puk spoluhráči, který tam vůbec nebyl, takže na rozhodnění malé, ale už je tady zase další atak ústecké obrany. No, ona i ta hra 4-4 vypadá trošku jako prostějovská přesilovka. Prostě má šikovné hráče, co se týče techniky a spousta z nich k tomu buď dodává, nebo to, co jim v rukách chybí, vyvažuje rychlosti, takže pro ně to je opravdu celkem vyhovující disciplína. Připomněli hosté, ale jiný bezpečné tam nebylo, každopádně po svém pokusu pokračuji a teď zase na druhou stranu měříme 3-2. No prostě hraje půlminutovou přesilovku. No Martinová blízko vyrovnání, škoda. Martinová k backendem. Rozhodně nebyl slušný pokus. Jakub Soukup v bráně hosti totiž ztratil na chvíli puk z dohledu, myslel si, že směřuje někam do rohu, ale on byl na druhé straně, každopádně stihl se přesunout a uhájil tak svým barvám to nejtěsnější vedení 4-3. Se znovu osobozuji a teď už to vypadá, že další přesilovka zůstane nevyužité. Tým hostí v plném počtu.
Takže 7 minut do konce třetí třetiny. Jestřáby mají stále jednu brankovou ztrátu. Tomáš protivný se ji snaží teď vymazat. Ale možná mohl střílet. Nebezpečná situace se rodí na druhé straně. No, Luboš Horčička teď si vypsal první zákrok určitě tak po 5 minutách. Přesně tak. Opravdu to nemá jednoduché. A teď se jmenovali další útok, velmi... No a to byl Petr tenkrát. Jo, oproti prostředskému obráncovi neskutečnou rychlost. Ten ho určitě nemohl vůbec křižovat a Horčička teď poukažil svůj tým. A Petr tenkrát, když už je to taky zkušený matador, tak ukázal svou rychlost, na třech krocích zrychlil, přehnal se vedle prostějovského obránce, ale do kyšeného konce to nedotáhl, takže je třeba by stále žil. Když se Patrik Moskal hnal do úniku, dokonce mu tam šla přihrávka. Kuba Čuřík pálil, ale bylo to postavení mimo hru. Bylo to odpískané postavení mimo hru, ale tam žádný offside nebyl. On se totiž puk dostával z pásma, ale prostě ještě vystihli a tady se opravdu pískat nemělo. No a Lukáš Žulňák to taky hlavnímu rozhodčímu dává patřičně najevu. Krásnou individuální akci na Fimetu, pravou šivenící soukovou branky. Někdo by mu možná mohl vyčítat to, že to byla situace 3-1 v podstatě, ale na malém prostoru, takže než by riskoval nějakou přihrávku do trošku horší střelecké pozice, vzal to na sebe, udělal tyčku do forehandu poslednímu obránci a pak opravdu vymetl rok. Soukovou brány, no a máme srovnáno. 5 minut a 19 vteřin před, jak už řekněme, spíše koncem třetí třetiny. Je opět 4-4. Nutno říct, že jde o zaslouženou branku, prostě by většinu zápasu lepší a opravdu by bylo trochu nefér, kdyby prohrál nebo odešel bez bodu. No a Matouš Winterbeck své asistenci přidávají gol a opravdu srovnává se v kanadském bodování na Michala Dragouna, to znamená... A také upevnil svoji pozici jako lídra střelců týmu. Přesně tak, to je 16. gol, takže před utkáním měl statistiku 15-15, tak teď má 16-16. No a jak zní tady a hlasatel na stadionu říká, tak Matouš Winterbeck, sympatiák VSM ligy, teď bude opět větší sympatiák pro všechny fanoušky Prostějova, protože vyrovnal na 4-4 a čeká nás dramatický závěr. Tak tohle zakázané uvolnění bylo hraniční, ale znovu odpískané. Takže nutno říct, že šárově rozhodčí dnes dělají trochu chyby v tom posuzování obsahu do zakázaných uvolnění. Můžeme... Teď právě byli opraveni, že udělali chybu, že to zakázané uvolnění být nemělo a zvykli jsme hazovat.
ve středním pásmu. Ano, ano, není to jejich první takové, řekněme, pochybení, samozřejmě nám to nepřísluší hodnotit, ale jako očití svědkové si myslím, že si můžeme říct, že asistentům rozhodčího, to znamená Lajnovým, Cudím, se tento zápas příliš nepovedl. Teď Luboš Horčička má puk před sebou. To vypadalo. Tam hodně velký zmatek, ale prostě ještě to zvládli. Z našeho hlu to určitě nebylo vidět, ale já bych typoval, že to byla jitička. Protože puk byl za ním. Si myslím, takže to pro ně bylo o to těžší. Tak, tak, a byla to tečovaná rána od Modré, kterou kolapil. Novák teď je dostatečně podražený a prostě jo, 3 a 3/4 minuty před koncem bude mít další přesilovku. Dostává opravdu unikátní příležitost k tomu, aby je rozhodl ještě v normální hrací době a bral tak 3 body. Opravdu hodně, řekněme, netaktický, slušně řečeno, a myslím, že trenérem hostí Miroslavem Makem to bude ohodnoceno i jinak slovně, ale číslo 88 David Merta si šel sednout za hákování, my jsme viděli spíš podražení, ale to už prakticky nic nezmění. 3 minuty a 45 vteřin před koncem, přesilovka pro domácí. Tomášu protivného Davidem Zacharem, hodně nebezpečná. A velmi blízko byl hat-triku. Velký tlak. Velký tlak domácí Jestřáby, velký potles za něj stýří. A opravdu cítí, že zisk přívodu není tak daleko. Já myslím, že ten dnešní zápas musí každého z těch diváků bavit, protože je skvělá atmosféra, hokej nádherný, spousta branek. Nic tomu nechybí. Pileš, Lukáš Krečík. Znovu stejný hráč. Dálo ráno od Modré. A teď se srazí, dej 2 domácí. Až nahazoval a Krejčík byl u druhé vzdálenější tyčky, jak je bylo velmi málo, aby zasunul puk tam, kde ho celý stadion chce vidět. Topecko šešlo, výborně Ileš. Krejčík nezvládl. Další šance Krejčíka 100%, aby to nevyšlo, ale... Do holení chráničů, ústeckého vrajícího hráče a Soukup teď schoval puk. Prakticky celé 2 minuty se odehrály v ústeckém obraném pásmu. A stadion je ve varu. Jakoby fanoušci trénovali už na playoff a sobotní derby. Ale
Takže hosté jsou v pěti. Čeká nás poslední minuta a půl, třetí třetiny. Obrovská šance, do které se dostal s číslem 88 Berta. Lubomír Sečka, fenomenální zákrok, teď podržel svůj tým. No, každopádně Merta měl opravdu velkou šanci na to, aby učinil svůj předchozí poměrně netaktický faul. Najížděl sám zleva na Horčičku a ten opravdu teď zaslouží privilegium. Absolutorium, omlouvám se. Celá poslední minuta, třetí třetiny. Byl celkem tvrdě atakovat Luňák, ale na pískání to nebylo. Trošku se přitvrzuje. Zkusí to protivný, proti. Ne. Obešel dva. Dostal puk do ohně, ale tam už nebyl nikdo z jeho spoluhráčů. Takže... Ale Matouš Vengerovec, když má svoje dlouhé stvírání, tak svůj ještě málem povedl vybojovat půlpeského spoluhráče. Neuvěřitelný bojovník. Ještě rána na druhé straně, podání Rubíka. No ale už to vypadá, že uvidíme prodloužení. Poslední 10 vteřin. No je to tak, je to realita. Takže po základní hrací době končí utkání 4-4 a i když Prostějovští už měli velmi blízko k porážce a prohrávali 2-4, tak dokázali srovnat, byli velmi blízko i vítězného gólu, takže po krátké pauze jsme tu zpátky, abyste se dozvěděli, kdo to vlastně dneska vyhrá. No a jsme zpátky, je tu prodloužení pětiminutové, samozřejmě hrajeme 4-4. Takže každá chyba může být osudová. Vypadá to na poměrně opatrné prodloužení, i když teď Šestečtí udělali chybu. Matouš Vengerovec, perfektně, David Zacharmol hat-trickem rozhodnul, ale v pádu už nezametl, pokud byl odkryté klece. Tomu chyběly milimetry, protože Matouš Vengerovec úžasně získal puk a předložil na zlaté podnose Davidu Zacharovi, který mohl opravdu dovršit svůj hat-trick, ale ten už nedokázal. Teď na druhé straně zase má práci Luboš Horčička. Jde dvakrát po sobě. No, Petr tenkrát opravdu tam dělá velké věci. Pabáli mimo, a jestli už se konečně osvobodí, tak ne. Tenkrát znovu vybojoval svým důrazem. Luboš Horčička další zákrok a tentokrát radši klidní situaci. To není se čemu divit, protože teď předně bylo živo po velké šanci Zachara. To ano, pojďme se k ní ještě vrátit, David Zachar. David Zachar dneska mohl opravdu slavit úžasný hat-trick.
Teď u něho byl opravdu kousek, mohl rozhodnout v druhé minutě prodloužení a teď už hrajeme třetí. A potom první oťukávání v tom prodloužení se opravdu rozběhla a samozřejmě hra 4-4 přináší šance na obou stranách. To je bála trochu jako valná hromada. Ano. Asi se pánové chtěli podívat na rolbu prostějovskou. Daniel Kolář tam složil jednoho hráče Ústí a pak se tam přidali další dva. Daniel Kolář se dostal půl aspoň do středního pásma, aby si mohla defenzivně svůj ruch odpočinout, protože to měla v poslední minutě opravdu hodně. Tak a na ledě je Martinovák s Lukášem Krejčíkem pospolu, útočné dvojici. Jsme ve čtvrté minutě prodloužení. Zatím tu největší šanci si určitě připsali prostějovští, ale i Ústeční mohli rozhodnout. Co tam je Zachar hnal na šance, ale spadl. Lukáš Luděk přišel proti jeho stylu a rozhoduje o bonusovém bodu pro Jestřáby. Fantastické vidění Tomáše protivného na modré. Místo tvrdé rány, která by nic neřešila, uviděl toho spoluhráče přímo, jak najíždí k levé tyči a dokonale mu dal přihrávku. A je rozhodnuto. Minutu a 26 vteřin před pomyslným koncem prodloužení. Prostějovští dávají na 5-4, no a berou dva body. Opravdu jsme viděli zápas ze všech všudy. Hodně gólů, skvělá atmosféra, bylo to skvělé. 63-34. Gól domácí, hráč číslo 16, udělal Lukáš. Asistence, hráč číslo 23, protivný Tomáš a hráč číslo 97, Venkrbec Matouš. Lukáš Luňák rozhoduje. No Matouš Venkrbec znamená třetí bod dnešní večer, takže Michala Dragona předběhl. Přesně tak, je to nejproduktivnější muž je Střávu. No a 5-4, to je opravdu OK, jak má být. Hodně gólů, hodně šancí, hodně krásných individuálních akcí, výborná atmosféra, já myslím, že nic bychom si nemohli psát. Takže, dámy a pánové, David Mach, Radim Nemela, se s vámi loučí. Doufám, že jste se s námi bavili, věříme dneska ano, protože dneska to byl hokej, jak má být. No a s konstatováním, že Prostějov vyhrál nad Ústím nad Labem. Při aktuální děkovačce fanoušku 5-4. Se s vámi loučíme a těšíme se na další utkání. Naschledanou. Matouši je při tohoto ocenění se